Drží? Jo, drží. Jo, tak jdem natáčet. Promiňte, já mám hrozný kašel. Píp, píp. Tak omluvte mě ještě jednou. Ahojky, vítejte u dnešního videa. Já jsem teda LPS Koli. A dneska už jste si určitě mohli vidět, že jsem dostal zase balíček. A zase je to fun balíček, tak nikomu nic nevyměňu. Buď jenom ty, který se mi fakt nelíbí. Tak, může mít na to. Balíček, počkat, já dám takhle toho pečopáka sem. Drž. Tak, takhle teda vypadá. Je ohromně velikánský, že se nevejde ani do kamery. Já ho teda otevírám ho a z toho by to jsem neviděl. Ježíš, kolik, ježiši, Kriskote. O můj bože, tak počkat, já si to dám na stranu. Tak ukážu vám, co z toho. Tohle, to budu takhle dávat. Tohle a tady to je divný. Takhle. Potom tady víš, takovýhle domeček. Tom dopísek. A tady ta taška. Super. Tak začneme určitě. Tady je jednička jako dopísek. Jdem přečíst. Umíš hezky kreslit. No, ježiš, omluvte mě, ale mě někdy padá hodně kamera. Ale říkám ne, hodně. Tak jo, jdem. Pronoto od LPS Kiary. Kiara z Tohrimy. Ahoj, promiň za pravopisné chyby a za to, že jsem zapomněla, jak se jmenuješ na YouTube. To je všechno. Obsah. 2 LPS, dopísek, kraviny, doplňky. Tak se jdem podívat na ty kraviny. Tak jo, mám to tady popsaný. To je určitě bonus. LPS a doplňky. Začne asi bonus. Začneme bonusem. Au, přidej. Chci to roztrhat. Ty vole. Omluvte mě nikdy, když to nejde, dávám hodně sprostý slova. Tak byl to tady ten lák. Zaostři se. Ty ono se to nezaostří. Prosím, zaostře. Zaostři se. Možná tady je moc světlo teda. Špítí se to, ne? Hele, hustý. Čekat. Tak hej. Teď jdem asi na doplňky. Já jsem taky hodně zvědavá. Omluvte mě, že tady hodně lidí, ale to je moje rodina. No tak. Máme tady počítače. Přidávám. Mám tady židličku. Takovýhleho hopíka. Ty bylo to rychlej. A tady ty brýle. Zkusím si. Dobrý. A jdem teda na LPS. A ještě jeden. Já nemám slovo. Po pár minutách později. Já ti moc děkuju. Koukněte se na tady ty 2 boží pečopáky. Kaž. Tahle to má magnet. Bože. Tady má LPS. Ten LPS nemá, protože má tady magnet. Jsem úplně bez slova. To jsou nádherný.
No, teď teda moc hodně děkuju. No tak jo, tak děkuju, že jste tady to video sledovali, moc děkuju. LPS Kiaru vám teda hodím dolů do popisku, její teda kanál a její jméno na Facebooku. A teda děkuju, že jste normálně, děkuju LPS Kiaře, myslím si, že mi poslala fanbalíček a teda děkuju. A můžete mi taky poslat fanbalíček a aby jsem věděla, jestli vám tady to video líbilo, třeba dejte hezkým komentářem, lajkem a nebo odběrem a uvidíme se při